co se stalo potom? Táhl mě do podchodu. Smrděl po žvejkačkách a benzínu. Vrzala mu levá bota. To je neuvěřitelný. Ne, přesně tak to bylo. Všechno si to pamatuju, všechno jsem si chtěla pamatovat. Každý zvuk, každý pohyb, protože jsem věděla, že jinak mi to nikdo neuvěří. Já nejsem blázen. Jen už mě nebaví bojovat s někým, kdo by mi měl pomáhat. Okay, first of all, rooftop. We have to do it on the roof. Sunset, fairy lights, that city magic vibe. And what about silent disco? That is genius! Everyone wears headphones, neighbors can complain, and Lily can dance like an idiot with no judgment. And what if we all wear outfits from different decades? Like 20s flapper girls next to 80s rock stars. Yes. And I'll make punch that actually glows. I found edible glitter online. No, you didn't. Yes, I did. Takže to nepřiznáš ani teď. Co jako? Fakt, teď budeš hrát blbýho. Tohle není láska, Tome. Tobě je to uprdele. Láska se nekrade. Láska se nešuká jinde, když doma to zrovna skřípe. Karolíno, já... Ne! Nech toho. Protože jestli ještě jednou řekneš promiň, tak ti fakt jednu vrazím. A ne. Nebylo by mi to líto. Protože ty jsi ten, kdo to zničil.